Šestý ročník festivalu světla a digitálního umění letos odstartoval v pražském Karlíně. Návštěvníci mohou vidět 22 uměleckých instalací umístěných na několika místech napříč Karlínem, oblastí mezi Vinohrady a Žižkovem a centrem hlavního města. Na co my se snažíme soustředit u těch instalací je právě nějaká kreativní práce s technologiemi nebo kreativní proces, který přináší technologie do veřejného prostoru. Je třeba, aby podobné akce byly v veřejném prostoru, aby to nebyly jenom akce takové ty klasické, konzervativní, jako jsou koncerty, divadlo a podobně, balet, ale prostě, aby i v podstatě každý občan mohl zažít nějaký zážitek ve veřejném prostoru. Pro tento ročník ale organizátoři nově připravili také spoplatněnou galerijní trasu. Ta nabízí rovnou 5 vnitřních instalací. Jedna z nich se nachází i v žižkovském atriu od českého streetového umělce. Instalace Michala Škapy jsou vlastně neonové postavy a jedna právě ta instalace je u příležitosti oslav z tého výročí vzniku Československa, je neonová vlajka. Signál Festival v Praze patří mezi 8 nejvýznamnějších světových světelných akcí. Vedení hlavního města do něj každoročně investuje několik milionů korun. Tohto druhu je potřebné pro Prahu organizovat a podporovat, protože do určité míry dovzdělávají veřejnost v oblasti výtvarného, současného výtvarného umění, technologického umění a do určité míry architektury, protože Praha to strašně potřebuje. Ještě stále máme hrozně moc deficit v akceptování nových podob architektury a výtvarného umění. Mezinárodní festival Signal bude v Praze k vidění až do neděle, a to zcela zdarma. Výjimku tvoří pouze instalace v galeriích. Vstupenky do těchto prostorů mohou návštěvníci pořizovat přímo na místech. Kristýna Svobodová, Televize Praha.